jen. Konopná kosmetika, dá se říct, že to je léčivá kosmetika? Tak stejně tak, jako pan doktor Kubu, jemuž děkuji za hezké představení konopí a konopné rostliny, tak i konopná kosmetika stejně jako léčiva má velmi přísné předpisy. To znamená, že v případě kosmetiky nemůžeme hovořit o žádných zdravotních tvrzeních o její léčivosti. Tedy bavme se o přírodní certifikované konopné kosmetice, tak vyhovíme legálním předpisům. Ta kosmetika je z technického konopí. Ano. Pan doktor už to trošku vysvětloval, možná můžeme upřesnit, jaký je rozdíl mezi tím technickým konopím a tím druhým. A tím nechvalně známým, které bývá lidově označováno jako marihuana. Jedná se o konopí indické, kdežto my vyrábíme z konopí technického, průmyslového a v latinském názvu cannabis sativa. To je možná i důležitá informace pro uživatele kosmetiky, protože ta notifikovaná kosmetika vždy bude mít někde cannabis sativa uvedeno v inci v latinském názvu, kromě toho, že bude deklarovat, že tam někde to konopí opravdu je, nejenom obrázkem na krabičce. Jakou část toho konopí využíváte v kosmetice? V našem systému smíme využívat pouze konopné semínko. A z konopného semínka v našem případě získáváme lisováním za studena konopný olej. Ten je potom základem celé kosmetiky. Ono konopný olej je nejenom výborná potravina a základ kosmetiky, ale v poslední době, tak jak naznačoval pan doktor Kubu, je i látka, která byla zpět zapsána do českého lékopisu, což přeloženo do lidské řeči znamená, že může být použit ve farmaceutické výrobě. Jedná se tedy o látku vysoce účinnou, opravdu unikátní svým složením. My ho tady máme, můžeme se na něj podívat, je hodně zelený. Je hodně zelený, obsahuje hodně chlorofilu. Samozřejmě barva oleje se může, protože je to přírodní látka, pohybovat rok od roku. V tuto chvíli opravdu plní antioxidantů a možná navážu na rozhovor o půstu. V tuto chvíli bych určitě konopný olej doporučila. Doporučila bych i konopné semínko právě pro výživové hodnoty, které obsahuje. A myslím si, že pro to období půstu, vzhledem k tomu, že se jedná o čistě rostlinný původ, naprosto dokonalá potravina. Jakým způsobem můžeme ten konopný olej konzumovat? On asi není úplně dobrý, nebo je? Je velmi dobrý. Je velmi dobrý. Má takovou lehce oříškovou příchuť, zemitou kořenou chuť. Může se používat dlouhodobě, což je velmi důležité. Stejně tak jako olivový olej i konopný olej je opravdu olej, který nemá žádné problémy při dlouhodobém použití, jak ve stravě, tak i v té kosmetice. A já třeba bych ho doporučila pro první použití namáčet do něj chleba, pokud někdo není opravdu olejář, že jde, nabere si na lžičku a zhltne ji. Já bych s tím osobně měla asi trošku problém, ale já ho sama používám a opravdu přes ten chleba nebo doplnění do studené kuchyně naprosto ideální, do salátu, do těstovin nebo na dochucení pokrmu, tam všude je jeho místo. Vy jste měla léta atopický ekzém. Doufám, že nedělám nic špatného, když to tady takhle veřejně řeknu. A možná, že i právě díky tomu oleji, ale samozřejmě i dalším věcem jste se z toho dostala? Poslední roky už vůbec problém nemáte? Troufám si říct, že dostala. Opravdu trápil mě téměř 20 let. Byla to velmi úporná, nepříjemná záležitost a samozřejmě není to jenom o konopném oleji, bylo to i o spolupráci s lékaři, ale řekla bych, že v té prevenci a následné péči opravdu ta konopná kosmetika a konopný olej udělali hodně, protože vlastně kůru konopným olejem opakuji každý rok a je to taková moje mantra a musím říct, že už tedy 4 roky, téměř 5 let mám pokoj. Máme tady také řadu pro děti. V čem je dobrá? Dětská řada a vůbec obecně přírodní certifikovaná kosmetika je důležitá v tom, že neobsahuje žádné chemické složky, to znamená ani chemické parfemace, chemická barviva, ani chemické konzervanty. A speciálně ještě v té dětské řadě jsou ty receptury lehčí, to znamená pro dětskou pokožku bych řekla jednoduše přijatelné. Ona dětská pokožka není ještě dovyvinutá jako ta dospělá. Potřebuje trošku jiný druh kosmetiky. Najdete tady jak běžnou pěstící kosmetiku, tak ale i speciální krémy, které třeba vhodné právě v tomto období, kdy je sichravé počasí, takže ochranný krém na jemnou dětskou tvářičku, krémy proti opruzeninám, krémy pro atopiky. A tak, jak už jsem naznačovala, většinou tuto kosmetiku používá celá rodina a nejvíc tatínkové. Jak to, že tatínkové? Tatínkům pravděpodobně ta dětská kosmetika právě svojí jednoduchou recepturou velmi vyhovuje. Je tam méně vůní, je opravdu taková klidnější.
Co ty další řady? Ty jsou určené například pro atopiky? Ano, jak v té dětské řadě, tak i v dospělé řadě jsou krémy, které jsou opravdu speciálně pro atopiky a pro lupenkáře. Jednak jsou tam složky sklidňující, druhak i promazávací, ale nikdy by se nemělo zapomínat na šetrné mytí. Když mluvím o šetrném mytí, nejedná se o extrémní mytí, ale o šetrné odmytí znečištěné pokožky a přípravu pro další použití krému. To jsou opravdu takové dva základní body. K tomu samozřejmě pravidelnost a počítat s tím, že to nebude o jednom namazání. Ejhle, stal se zázrak. Konopí nám pomohlo, přesně tak. Já tady vidím i procenta, že na některé té tubě jsou napsána 4%, na některé 15, 27. Co to znamená? Tato konopná pečeť v podstatě jasně deklaruje, jaký obsah konopí v tom daném produktu je, konopného oleje nebo extraktu z konopného semínka. Nemluví to o tom, že některé výrobky by byly více či méně účinné. Tam se jedná o to, že je potřeba výrobek udržet biochemicky pohromadě. To znamená, v mycích prostředcích logicky jsou ta procenta nižší. V krémech jsou vyšší, nejvyšší jsou samozřejmě v mastech, anebo potom v olejových produktech, kde můžeme dosáhnout až na 90%, 100% samozřejmě potravina konopný olej. Dá se tím konopným olejem i potírat celé tělo, tak jak to třeba děláme, tuším, že selněným olejem? Dá se samozřejmě potírat. Já bych ho určitě doporučila ve formě kosmetického přípravku, protože tak, jak jsme si ukazovali, obsahuje hodně chlorofilu a pokud si potřísníte oděv, ty skvrny jdou velmi těžce dolů, takže samozřejmě, ale jde to a ta látka je velice účinná, je to biokonopný olej, takže bez jakékoliv další zátěže. Jenom mi napadlo, jestli nezezelenáme, že tak zelený, abychom nebyli taky zelené. To si myslím, že ne, ale budete mít specifickou vůni. Dobře, máme tady i, možná ještě můžeme ukázat na závěr tyhle ty dvě mističky, co v nich vidíme. Tak, tady vlastně ta žlutší, pozor, aby vám nestekl, to je dětský šampon, který je takto zabarven právě díky obsahu měsíčku. Potom vedle je, bych řekla, taková standardní ukázka konopného krému, zde se jedná o dětský krém. A také je trošku do zelena. Také je trošku do zelena, protože ten chlorofil opravdu, tak jak je v té základní substanci, se přenáší i do těch výsledných produktů. Když to u toho šampónu to přebije ten žlutý měsíček? Ano, a také je tam toho konopného oleje, vidíte, pouze 11%. Tak já moc děkuji za návštěvu. Já děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.